Přátelé, ahoj, já jsem Tomáš a dnes vám chci ukázat jednu chaloupku v Zenci. Dům má dispozici 5+1 o užitné ploše 96 metrů čtverečních a nachází se v srdci Vinařského kraje. K domu náleží dvě garáže, tři sklepy a prostorná půda. Rozlehlý pozemek nabízí komfortních 954 metrů čtverečních. Nemovitost je napojena na veškeré inženýrské sítě, elektřina, voda, odpady i plyn. Zenec se pyšní malebnými vinicemi a bohatou historií. V obci naleznete veškerou občanskou vybavenost, včetně obchodů, restaurací, škol a lékařské péče. Pokud vás nabídka zaujala, tak mi klidně zavolejte nebo napište a já se na vás těším na prohlídce.